Teďko se podíváme na to, jak fungují obrazové snímače, takže používají si dva principy. Jednomu se říká CMOS, druhému se říká CCD. Takže se teďko podíváme na to, zatím se budeme bavit o černobílém snímači, nebudeme zatím řešit, jakým způsobem to funguje s barevnou informací, o tom zase příště. Takže teďko se podíváme na to, jak funguje obrazový snímač s technologií CCD. Takhle ten snímač vypadá, jak tady vidíte. A teď se podíváme tady na to, jakým způsobem to funguje. Takže tady vidíme řez snímačem typu CCD. Je to, kdybychom se na to dívali jakoby z boku na ten snímač, tady ze zhora, řekněme, že tam dopadává světlo při expozici, to znamená, když otevřu závěrku, probíhá expozice fotografie, tak tady tudy dopadá světlo, to značí tyhle ty modré klikatice. Tady tyhle ty obdélníčky, ty značí elektrody, tady elektroda, která je označena červeně, tak značí, že tam je připojené kladné napětí. Ty ostatní elektrody znamená, že tam je připojené záporné napětí, nebo že to je správně, že to je připojeno k nule nebo k mínusu napájecího zdroje. Proč jsou tam vždycky takhle, tady ty zelené tečky označují oblast jednoho pixelu toho obrazového snímače. Proč tam jsou ty elektrody 3? Je to z toho důvodu, že kdyby tady nebylo to oddělené těmahle dvouma elektrodama připojenýma k zemi, tak by se mi ten elektrický náboj rozutíkal i do těch sousedních pixelů a došlo by k takzvanému bloomingu, neboli přetékání toho jasu do sousedních pixelů, to bychom nechtěli. Takže z toho důvodu jsou tady ty elektrody 3. Vidíte, že to je teda vyrobené z křemíků SI a důležité je, že na vrchu je vrstva nějakého nevodivého materiálu, tady je to tuším oxid křemičitý nebo něco takového. Takže teďko, v době expozice se stane to, že teda dopadá světlo na tu polovodičovou destičku a děje se to, že v té destičce se uvolňuje nebo na elektrický náboj, nebo chcete-li, vzniká tam nějaké malinkaté napětí, které je úměrné tomu, jak hodně v tom daném pixelu dopadlo světla. Takže čím víc tam dopadne světla, tím větší tam vznikne elektrický náboj, což odpovídá většímu napětí. Tady vidíte, že v sousedním pixelu je to samé, tady řekněme, že dopadalo méně světla a proto je tam tady jenom nakreslen ten jeden elektron, který tedy značí nějaký ten malý elektrický náboj. Takže asi je zřejmé, že teda to napětí, které tady vznikne pod tou elektrodou s připojeným kladným napětím, tak je úměrné tomu, jak hodně tam dopadlo světla. Teď je teda otázka, jakým způsobem potom tu informaci dále zpracovat, protože my samozřejmě potřebujeme tu informaci obrazovou dostat třeba, řekněme, na paměťovou kartu SD, což je takový nejčastější případ, takže potřebuji dostat nějaké digitální, řekněme, hodnoty, nějaká čísla, které budou odpovídat tomu jasu, který byl v těch jednotlivých pixlech. Všimněte si, že tady je pouze jenom jeden zesilovač, protože tady je trochu problém, jak dostat tu hodnotu napětí, jak ji vlastně změřit. Ten zesilovač musí být velice citlivý, protože ta intenzita toho náboje, toho napětí je poměrně nízká, takže to musí být velice kvalitní a citlivý zesilovač. Je tady tedy jenom jeden, v tomto případě pro tu jednu řádku toho snímače. Takže teď je otázka, jakým způsobem dostat ten elektrický náboj k tomu zesilovači. Takže tady prosím vás je to rozkreslený z Wikipedie, jakým způsobem se ten náboj dostane ven. Je to vlastně ten samý obrázek v různých časech, řekněme. Jo? Takže tady vidíte, že oproti tomu původnímu obrázku, tady, kde byly původně, tady pod tou jedničkou byl ten elektrický náboj, tak teď já jsem to kladné napětí posunul na sousední elektrody. Vidíte, že jsem teď připojil na všechny dvojky, jsem připojil teď kladné napětí plus a stalo se to, že ten elektrický náboj se posunul, řekněme, že se posunul za tím plusem, jo? Protože ty elektrony samozřejmě jsou přitahovány tím kladným napětím, takže se posunul o jedno místo, o jednu elektrodu doprava, to samé tady. Tady dále vidíte, že jsme připojili kladné napětí na elektrody označené číslem 3, takže se ten náboj posunul pod tu elektrodu s označením 3. No a tady už máme
U té poslední elektrody máme připojen teda ten zesilovač výstupní, který už převede tu hodnotu napětí a pak samozřejmě tam musí být převodník AD, který mi z té analogové hodnoty napětí udělá nějakou digitální hodnotu, kterou je potom potřeba uložit. Takže takovýmhle stylem jsme schopni dostat to napětí z toho snímače k zesilovači ven. Takže zatím jsme se teda bavili o tom řezu tím obrazovým snímačem. Tohoto by byl jednořádkový displej. Tady k tomu jsou nějaké obrázky, které jsem našel na internetu. Tenhle jednořádkový snímač CCD se skutečně používá například u čteček čárových kódů. Samozřejmě nás budou zajímat ty fotoaparáty. Takže tam se samozřejmě používá těch řádků na tom snímači mnoho. Je tady napsané, jak to funguje. Je tam vlastně, asi bych vám radši ukázal obrázek, než se do toho zamotáme. Tady je to možná vidět dobře, že tady vlastně je tady několik těch vertikálních posuvných systémů, kterým se tady říká CCD správně, Charged Coupled Device. A teďko teda to funguje tak, že já nejprve proběhne expozice a ten náboj, který vzniknul v těch jednotlivých pixelech, tohle je prosím vás snímač, který má, řekněme, 3 sloupce a 3 řádky, takže má dohromady 9 pixelů. Takže pojďte se třeba v tomto místě, mi vzniklo nějaké napětí, které bylo uměrné tomu světlu, které dopadalo na ten snímač, a v dalším kroku já to posunu do tohoto pomocného posuvníku CCD. A v tom posuvníku to potom budu postupně posouvat k zesilovači a jednu po druhé budu ty hodnoty vyčítat a ukládat je na paměťovou kartu. Takže vidíte, že tady jsem první. Z toho ten pixel jsem tady uložil, potom udělám ten druhý pixel, třetí pixel. V dalším kroku zase posunu celý ten řádek, posunu sem, tím, že tam na ty příslušné elektrody přivedu kladné napětí a takovým stylem vyčtu informace obrazové z celého toho snímače. Já teď k tomu mám, našel jsem k tomu nějakou videoanimaci, která doufám, že vás třeba trošku podpoří v tom správném pochopení, mrkněte na to. Takže tady víte, že se přiblížíme do toho snímače, teď si teďko nevšimejte zatím těch barviček, o tom se budeme bavit později. A teďko teda vidíme, že dopadlo sem nějaké světlo při expozici, tím dojde teda k vytvoření nějakého odpovídajícího elektrického náboje. A teďko vidíte, že nejdřív nasunu ty hodnoty, posunu pomocí těch elektrod, posunu tady do tohoto pomocného horizontálního registru, řekněme, a teďko jsou všechny ty hodnoty postupně přivedeny na výstup a je to vyčteno. A tak dál teďko posouvám ty další hodnoty z toho obrazového snímače, až postupně získám všechny hodnoty z toho obrazového snímače. Takže takovýmhle stylem to funguje. Takže kdybych to se tady pokusil nějak trochu shrnout, tak CCD, Charged Coupled Device, zařízení zvázaný nábojem, takhle by se to dalo přeložit do češtiny. Takže snímač je tvořen polovodičovou destičkou, v oblasti pixelu dopadá na destičku světlo a při dopadu světla se vzniká elektrický náboj nebo napětí a ten je potom pomocí posuvných registrů nebo na principu posuvného registru přesunout na výstup, kde je ten jeden zesilovač a jeden převodník AD. Tak abyste to pochopili ještě trochu lépe, možná, že jsem vás teď s tím trochu zaskočil, tak zkusím se na to podívat zase ještě z trošku jiného pohledu. Takže když se tady podíváme na, kdybychom si chtěli vytvořit takové, řekněme, blokové schéma toho snímače 3x3 pixely, který bude mít bitovou hloubku 2 bity, neboli umožňuje nám 4 úrovně stupňů šedí vlastně uložit, tak se na to tady pojďme podívat. Takže tohle je prosím vás, jakoby, tohle je reprezentovan ten obrazový snímač, takže při expozici na něj dopadne světlo a teďko jsem tady těmihle čísly označil nějakou, řekněme, velikost toho napětí, která tam bude, tak můžeme si třeba říct, že to já nevím, třeba v mikrovoltech, že tady mám 0 mikrovoltů, to znamená, že tam nedopadalo vůbec žádné světlo, zatímco v tom sousedním pixelu dopadalo světlo, které odpovídá hodnotě 1 mikrovoltu a tady máme 3 mikrovolty a tak dále. Jo, to jsem si ty hodnoty prosím vás vymyslel jen tak pro ilustraci.
Tak teď jakým způsobem to teda funguje v tom snímači CCD, že nejprve posunu ty hodnoty posunu do tohoto pomocného registru horizontálního a teď vidíte, že tam musí mít zesilovač, tady teda zesilovač jsem nenakreslil, takže je tady nějaký zesilovač, pak je tam převodník AD, takže vidíte, že tu hodnotu 0, když přivedu na dvoubitové číslo, tak mi to vyjde 0. Takže teď si to uložím do paměti, což může být nějaká, řekněme, operační paměť toho fotoaparátu, nebo už to může být přímo ta paměťová karta, to je jedno. A teď teda potřebuji zase převést tu další hodnotu, což je hodnota 2. Takže přepočtu dvojku, vyjde mi hodnota 1,0, která tomu odpovídá v tom, řekněme, dvoubitovém čísle. A uložím si ji na to příslušné místo v té paměti, která odpovídá teda tomu obrazovému pixlu. Pak tady mám ještě jednu dvojku, takže zase uložím ji sem. V dalším kroku posunu zase další řádek z toho snímače, takže ty hodnotu 2,0,1 si posunu do toho horizontálního posuvníku. A teďko teda zase vidíte, začnu od toho krajního čísla, od jedničky, takže převedu tu jedničku, uložím si ji na to příslušné místo v té paměti, skočím teďko na nulu, na dvojku a už mi zbývá vyčíst jenom poslední řádek, takže načtu si ty hodnoty do horizontálního posuvníku a jedu, převedu si hodnotu 3, což mi vyjde 1,1, hodnotu 1 a konec hodnotu 0. Takže takovýmhle stylem jsem vlastně dostal ten snímek z té snímané scény, jsem takhle dostal do toho paměťového média.